Čus a vítejte u ukázky hry Simulátor života youtubera, která vám vlastně ukáže, jaké je to být youtuberem. Tak, v téhle hře můžete dělat téměř cokoliv. Natáčet, stříhat, mazat videa Freescootovi, podepisovat se faninkám na zadek, teda ne, že byste nějaké faninky měli. Tak, hned na začátku se nás vlastně hra zeptá, jestli jsme jmenovat. Když my tady napíšeme Vařená mrkvička 23 CZLP Videos, enter, ha! No vidíte, spavili jsme se ve sprše. Tak, už konečně můžeme hrát, takže jako správný youtuber najdeme kameru a co třeba tady? Je tu, já už jsem se lekl normálně, že potom peřinou bude Alzák. Takže kameru jsem úspěšně postavil a teď mě napadá, k čemu je ten provázek? Jakože vážně, ještě se to dostanu, ocením. No si z mě děláte srandu, tahle hra mě opravdu začíná děsit. No nic, zkusíme to znovu. Takže kamera drží, doufejme. A my si tady zkusíme něco natočit, takže pojďme na to. Brácha, nehraj furt ten Minecraft a pojď sem. Tak brácha, co mi řekneš? Tak, hej, klid. Aha. To jsem nečekal. Aha, vybitá baterie. Jasně, vyběs mi baterie. Jo, vyběs mi baterie. Já tu kameru, já ji normálně vezmu a takhle ji rozstřískám o tu postel. I tak nesnáším. Tahle hra mě začíná totálně solidně vytáčet. Co bude dál? Vyprutí počítače při 99% renderu? To si ze mě děláte prdel, ne? Satane, satane, prosím tě, už sakra odstup! OK, tohle není normální. Zkusíme to ještě jednou naposled. OK, řekl jsem si, že by bylo dobré dát si trošinku pauzy od toho rage a usnout na ničím nerušeném místě. Tak, já jsem nakonec hrál 5 hodin za kamerou, abych vás nenudil a vytvořil jsem vlastně výsledné video, které vám teďka pustím, sám jsem ho ještě neviděl, takže pojďme na to. Já na tuhle hru prostě nemám ani nervy, ani mozek. Počkat. Mozek? My si trapíšeme z biologie. Počkat. Víc, teda je sobota. Sakra, mě z té hry už fakt šipe.